Johann Baptist Kerning, misionáři. 11. vyučování, přechod ke křesťanské nauce. Večer přišli jsme radostně naladěni k panu Rickmanovi. Když jsme pojedli, pokračoval ve svém vyučování. Mluvili jsme již o chvění tónů. Protože zvuk slova je mnohem jemnější než obyčejný hudební tón, musí jeho vibrace více působit. O síle vibrace tónu lze s jistotou mluvit, protože denně hromadíme o tom své zkušenosti. Tak přišel jsem jednou do hudební síně, jejíž podlaha a stěny se třásly a okna řinčela, když se poněkud silněji hrálo na struně D kontrabasu. Ptali jsem se hudebníků po příčině toho zjevu a oni mi odpověděli: sál je naladěn na zvuk D. Zapochybovali jsem o tom, oni však nezřekli se svého tvrzení, hráli jiné tóny ještě silněji než předtím, ale nic se nehnulo, sotva, že však jeden z nich zahrál tón D, otřásl se opět celý sál. Přemýšleli jsem o tom zjevu, aniž jsem zmoudřel. Ptali jsem se přírodospita, ten zdál se s odpovědí být na rozpacích, mínil však, že působení povstává otřesem vzduchu. Vyhledal jsem opět známého hudebníka, nechali jsem jej hrát opětně v témže sále tón D, ale neshledal jsem ani nejmenšího pohybu vzduchu. Jindy pozorovali jsem chvění zdí, oken a oltáře kostela, když byl hrán určitý tón. To není vzduch, pomyslel jsem si s jistotou, který způsobuje tento zjev, neboť i při největší bouři se zdi nechvějí. Ptali jsem se Regenshoryho na příčinu tohoto úkazu. Odpověděl, je to kostelní tón, který otřásá celým kostelem. Vzduchem? Tázali jsem se. Nikoli, odpověděl, nýbrž vibrací vytvořeného souhlasného tónu, který roven duchu je ve vzduchu, nebo spíše v éteru. Děkuji za poučení, opravdu jsem se o tom dost napřemýšlel. Přeneseme-li toto pozorování na působení slova, které je ještě hlouběji, ještě duchovněji ukryto v hrubých prvcích a je podrobeno působivějšímu chvění, tu máme pojednou božskou sílu, která otřásá chaosem, staví světy, řídí hvězdy v jejich drahách a může dokázat, co kolem nás vidíme dokázáno. Pomyslíme-li nyní, že slovo působí současně jako zvuk a tvar, jsme nuceni zjev atrakce vyvodit z těchto tvarů, tu máme založenou nauku a my můžeme se zhora řečených věd, je-li slovo tvarem, pak je také tvar slovem, utvořit další závěr. Může-li tón otřásat zdmi, pak musí zvuk slova otřásat horami. Tón a zvuk zesilují pouze působnost v obráceném poměru, takže při tónu působí silněji jeho chvění, při zvuku chvění jeho formy. Vlastní záhadou je toto jednoduché, ale hluboce uzavřené tajemství Boha přírody. Chytrost nemůže je rozluštit, prostému citu a mysli bylo vždy otevřeno. Poslouchejme nějaký tón, uvidíme, že vibrace je silnější, než když si jej myslíme ve tvaru. Představme si však tvar latinského A nebo O a vibrace působí silněji, než když ji vyslovujeme. Slovo působí skryto jako síla božská. Tón je sice také součástkou slova, ale protože působí především na smysly, omamuje je líbeznými melodiemi. Ať chápe ten, kdo dovede chápat. Snad přijde čas, kdy to bude možno zřetelněji vyslovit, ale doposud musí to každý hledat v sobě sám a zacházet s tím jako vlastní prací dobytým majetkem. Touto cestou pochopili jsme slovo jako sílu a ne jako znak pojmu, a proto myslím, abychom přešli na základy křesťanského náboženství a ukázali, jak souhlasí s tím, o čem jsme mluvili, a jak jeho základní principy se dají odvodit z oněch prvotních ustanovení.
Základem pojmu křesťanského náboženství je trojjedinost božská pod názvy Otec, Syn a Duch. Otec je již v chaosu obsažená a jako slovní forma tvořící a vládnoucí prasíla. Syn je zjevením této síly prostřednictvím stvoření hlavně člověka. Duch je stvořením plynoucím, které v člověku se hromadí a od něho bývá poznáváno a z něho vychází jako slovo původní. Tyto tři síly jsou jedno, třeba že se světská chytrost proti tomu brání a hledí je rozdělit. Otec jako věčná síla musí na člověka přejít a to je možno pouze slovem, které vložil do syna, jehož duch toto slovo shromažďuje a s jeho silou spojuje. A proto je otec úplně obsažen v podstatě syna a ducha. Pilíře křesťanské církve jsou víra, naděje a láska. Věřit ve věčnou sílu Otce, v jeho zjevení slovem a konečně věřit v oživení člověka vzbuzením ducha prostřednictvím slova, které vychází z Otce a Syna. Víra naplňuje nás nadějí na věčný život a vzbuzuje v nás lásku k Otci, slovu i duchu. Hlavní cnosti křesťana jsou modlit se, postit se a dávat almužny. Pravý křesťan musí se často modlit, aniž však pronášel mnoho slov. Jeho modlitba musí souhlasit s jeho nitrem a tím vzbudit zvuky praslova a dosáhnout pravého poznání. Má se postit, to je střídmě žít, aby síly ducha nebyly potlačeny rozkošemi těla. Dáváním almužny udržuje svůj cit přístupným pro všechny čistě lidské cnosti. Tyto základní pojmy, pilíře a cnosti činí křesťana křesťanem, protože jen v jeho nauce vyslovují se s takovou dokonalostí. Křtím tě ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého je formulí kněze, kterou přijímá křtěnce do společnosti křesťanské církve a skutečně, kdo naučí se chápat tyto tři názvy, má průvodce, který jej povede jistě bouřemi i údolím smrti. Hlavní přednost křesťanského náboženství je její základ, který již podle pojmu dějné nauky je položen ve věčnosti v Bohu. Základní kámen fundamentu leží v ráji při vzniku prvního člověka, kde projevilo se prorocké slovo a slíbilo Mesiáše. Přislíbení stává se během izraelských dějin stále jasnějším a naléhavějším, až konečně nadejde doba, kdy proroctví se splní. Z tohoto mála poznáváme, že starý i nový zákon tvoří jen jednu budovu, jen jeden systém, který v minulosti se spojuje s počátkem, ozařuje svým světlem přítomnost a z prorocké síly otevírá brány budoucnosti. Je těžko navázat nit křesťanského náboženství na Adama, prvního člověka stvořeného v ráji. Toť je onen bod, který způsobil tolik odporu a zmatku mezi křesťany, protože dějiny nechtějí považovat Adama za prvního ze všech lidí. Je ovšem pravda, že zůstane-li příběh Adama základním kamenem křesťanského náboženství, zůstanou četné pochybnosti. Avšak máme-li na zřeteli dějiny židovstva a současně vzpomeneme, že jsou jedinými, kde začínají prvním člověkem a vedou jeho rodokmen, pak nemůžeme se divit, že jsou považovány za jedinou směrnici pro duchovní bádání. Kdybychom měli více takových dějin, potom by zajisté byl základ silnější, protože však tomu tak není, musíme se držet toho, co tu je a z tohoto soudit na všeobecnost a spolehlivost jistého nejstaršího zákona. Adam byl prvním člověkem, to značí, že vznikl bezprostředně působením semene Božího ze země. Ať měli pak jiní národové svého prvního člověka, svého Adama, kdykoliv a kdekoliv, nesmí nás dějiny Izraele mýlit, nýbrž vyvolat v nás ideu prvního člověka, abychom se stali schopnými přemýšlet o platnostech tohoto prvního či božského člověka a tím dosáhli opět prvotního stavu. Podle mínění učenců byli první lidé divoši, druh opic,
a pozdvihli se nabitými zkušenostmi na takový stupeň vzdělání, který je odlišil od zvířat a vtiskl jim ráz vlastního druhu. Jak zdánlivě pravdivý je tento názor a přece nenalézáme proň v přírodě ani jediného důvodu. První slon byl právě tak učenlivým a obratným jako je dnešní. První liška byla právě tak chytrá jako dnešní lišky. V říši živočišné i rostlinné vidíme dokonalost dávného stavu, která zůstane i v příštích 30 letech. Snad nalezne dravec nějakou novou cestu do kůrníku na drůbež, ale druh jeho nestane se ani o vlas dokonalejší. Vynálezy lidí nejsou ničím jiným než nalezením nových cest k ukojení jejich žádostí a potřeb, aniž tím přispěli k vlastnímu zušlechtění. Dokonalý člověk vystoupil z rukou Stvořitele a poznal sám svůj původ. Teprve když o svém vzniku počal mudrovat a vyhradil svým smyslům velkou vládu, zatemněla se jeho mysl, poznání bylo roztříštěno a člověk ztratil svou původní důstojnost, protože ji zaměnil s vnější chytrostí. Nevěřme jen, že takzvaní divoši Afriky, Ameriky, z části též Asie, jsou lidé v původním stavu. Tito lidé, divoce žijící, ztratili svou dřívější spustlostí přirozený stav a klesli do zvířeckosti. Pokrok lidstva ve vzdělání je jen zdánlivý, neboť zpáteční krok je dějinami všech dob dokázán. Kde jsou mudrcové Řecka a Izraele? Kde stavitelé egyptských pyramid a chrámů? Kde nepřemožitelní Řekové Říma? Rituál všech panovníků a národů byl zprvu obrozen z nejstarších zákonů a představoval symbolicky síly i jejich působnost. Teď pozvedli asijští a afričtí despotové obřad na věc samu a vedou do kontroly pokořené národy metlou své libovůle. I do oblasti náboženství vkrádá se někdy toto zlo, když panství kléru a světská moc si podávají ruce, jen aby zpátečnictví podpořili. Jsou sice jednotlivci, kteří bojují proti tomuto zpátečnictví i průmyslem, i světovou filozofií, ačkoliv však mají dobré úmysly, přece zůstává neplodnou jejich snaha, protože tento strom roubováním získá jen zdánlivé zušlechtění, v kořenech však stále divočí. Znalost kořene dávného stavu je nejpotřebnější vlastností toho, kdo se chce počítat mezi čisté, moudré filozofy a křesťany. Skončil. Přednáška nebyla pro nás ničím překvapujícím, třeba jinak byla poučná, protože v ní obsažené zásady shodovaly se s obyčejnými školskými názory. I spojení křesťanského náboženství s dějinami stvoření ztratilo od té doby, co jsme se naučili pozorovat vzrůst přírody a jejich tvorů, svou temnotu a mystiku, a my nalezli jsme v křesťanství pouze čištění kmene, jehož kořeny se rozprostíraly ve věčnosti v Bohu. V tomto smyslu hovořili jsme ještě nějakou dobu a těšili se, že konečně nalezli jsme základ křesťanské církve v přírodě. Rozbor minulého. Když jsme se druhý den shromáždili na palubě, byli jsme nanejvýš hovorní, protože to, co jsme včera slyšeli, shodovalo se úplně s naším oborem a také, že jsme již mnohé slyšeli a četli. Z toho, co jsme mluvili, byla nejlepší řeč Sigmanova o trojjedinosti božské. Pravil: často jsem se tázal sama sebe, je-li zapotřebí představovat si Boha ve třech osobách a nenašlo-li by se jedno jméno, které by všechny tři vlastnosti označilo. V těchto rozpacích obrátil jsem se na pana faráře, kterého již samotná otázka vyděsila a který prohlásil každou pochybnost a každou podobnou otázku za rouhání se Bohu. Snažil jsem se potom zbavit se všech pochybností, leč všechna námaha byla marná a čím více jsem se pokoušel věřit, tím silnějšími stávaly se mé pochybnosti. Když jsem se už počal jednou rouhat, snažil jsem se alespoň, abych nalezl účelné jméno porovnání.
tomto stavu představil jsem si zdatného, zdravého muže bez jakéhokoliv zaměstnání. Nemá pro občanskou společnost v tomto postavení žádného jména než jméno druhu. Člověk. Nyní se přihlásí o učitelské místo, stane se učitelem a promluví o svých zkušenostech a vědomostech. Je člověkem a jmenuje se učitel. Jeho žáci přijmou jeho názory a vědomosti za své a sjednotí se s ním k splnění zamýšleného účelu. Zde je úplná jednota v trojnásobné vlastnosti. Ve svém obraze měl jsem člověka, učitele a učení a naučené v jedné osobě. Použito toto na Boha dává jméno Otec síla. Ve jménu Syn je působnost této síly, vystoupení jeho k stvořitelské činnosti utvořením světu a tvarů, oživením člověka prostřednictvím od Otce vzatého slova. Konečně ve jménu Duch ustoupením člověka prostřednictvím slova k Otci. Tu jsou tři osobnosti jen jednou, tím, že Syn a Duch jsou obsaženi v Otci, jako dříve v člověku učitel a nauka. Děkovali jsme za tento výklad a Grolman podotkl, že nenalezl ještě nikdy pojem božské trojjedinosti tak zřetelně vysvětlen jako teď. Rozhovořili jsme se potom o známých třech pilířích křesťanské církve, o víře, naději a lásce. Každý dovedl o tom něco říci. Obzvláště Bentheim se cítil ve svém živlu a tvrdil, že mluvit o tom je vlastně neužitečným, protože víra, naděje a láska jsou přikázány a my musíme je vykonávat jen jako povinnost zákona, bez kterého nemůžeme přijmout žádné křesťanské cnosti a žádné od Krista slíbené odměny. Tento diktát zdál se všechny tísnit a proto ujal jsem se slova. Podle učení pana Rickmana je slepá víra a bezpodmínečná poslušnost pouze pro slabé, ale učitel, vzdělanec, misionář musí se dostat pokud možná k jistotě a mít alespoň v sobě důkazy pro nutnost zákonů a jejich zachovávání, když je nemůže vždy vyslovit. Víra je nejvýš relativní silou, která se jen tam může řádně projevit, kde máme jistotu. Něco, o čem nejsme přesvědčeni, nemůžeme tomu věřit, i když to vyžaduje tisíc přikázání. Co nevidíme, necítíme a neslyšíme, nemusíme věřit. Nikdo nemůže určitě říci, že Alexandr Veliký žil, ale může to pevně věřit. Jistoty ve víře dosáhneme souhlasnými zprávami dějepisců při vědomí, že takový projev síly spočívá v lidské přirozenosti. Nutnost přikázání nedá se dokázat dějinami, nýbrž shodou jejich s lidskou přirozeností. Jsou-li víra, naděje a láska nutny pro člověka, dá se nutnost prozkoumat a pak musíme věřit. Přesvědčení o nutnosti a oživujícím vlivu jmenovaných vlastností neruší víru, naopak dávají rozličné odstupňování tím, že jasností přesvědčení roste víra, kdežto při úplném nedostatku jeho mizí. Věřím v Boha, protože jsem o jeho soucnosti přesvědčen. Doufám v něho, protože je ve mně síla a miluji jej, protože člověk bez lásky nemůže žít. Tak namahavá byla moje řeč a přece přátelé nechtěli s ní souhlasit. Někteří pravili, co víme, nemůžeme věřit. Na to jsem odpověděl, něčemu, o čem nemáme ponětí, co vůbec neznáme a nevíme, nejsme schopni také věřit. Vezmeme-li člověku každé světlo vědění, potom by se nám mohl předložit každý nesmysl. Bentheim se všemožně bránil mým tvrzením. Zikman pravil, mínění našeho přítele souhlasí úplně s výrokem apoštola Pavla, který také vše, co smysly mohou postřehnout a co přece je a musí být, počítá do skupiny víry. Tato autorita uklidnila Bentheima, přešli jsme ke třem hlavním cnostem. O cnostech, mínil Lehner, není třeba mnoho mluvit.
Modlení je zapotřebí, protože denně prosíme Boha o něco, ať v jednotlivosti či ve všeobecném smyslu. Postit se a být střídmým je přírodní zákon, pokud je známo, že nestřídmost nesrovnává se s činností ducha. Dávat almužny je přikázání do našich srdcí vepsané, která nepotřebuje žádného vysvětlení. Všichni jsme souhlasili, jen Grolman vyžádal si, aby mohl krátce osvětlit první cnost. Pravil, již často v životě přemýšlel jsem o dvou slovech. Prosit a modlit se. A nemohl jsem si vysvětlit rozdíl smyslu. Ptali jsem se učeného teologa a ten mi odvětil, požadujeme-li od lidí něco, tu prosíme. Obracíme-li se však s naší věcí k Bohu, tu se modlíme. Toto vysvětlení se mi zamlouvalo, ale nebyl jsem přesvědčen. Od té doby, co máme to štěstí být poučováni panem Rickmanem ve všech duchovních věcech tak obšírně, nemohl jsem odolat pokušení, abych se nepoučil o pojmech jmenovaných slov a získal jsem tento názor. Jestliže od Boha nebo od lidí něco žádáme, prosíme. Chceme-li se však stát způsobilými prosit Boha o něco, musíme se modlit. Prosit je uměním. Každé umění vyžaduje přípravy a dovednosti. Malíři a hudebníci mají zvláštní úlohy pro cvičení, pomocí nichž se snaží své výkony přivést na stupeň nejvyšší. Modlitba nemá být tedy nic jiného, než vzbuzení a cvičení našeho ducha, abychom uměli prosit. Proto zdá se, Kristus řekl, modlíte-li se, neužívejte mnoha slov. Modlení je cvičení bez vztahu a ohledu na náladu a obsah. Avšak modlitba má pozitivní vztah, s kterým musí nálada souhlasit. Tolik o modlení a prošení a ujišťuji, že teprve po tomto rozčlenění myslím, že jsem našel pravou cestu. Obracet se k Bohu, od něhož mne nikdo hned tak neodvrátí. Všichni jsme byli překvapeni novotou této myšlenky a děkovali za její objasnění. Pouze Bentheim byl toho názoru, že naše přání k Bohu mají být označena slovem modlitba a přání k lidem nazývat se žádost nebo prosba. Reineck odvětil, kdyby tomu tak bylo, pak by všechny vlastnosti božské musely být vysloveny jinak, než jak se vyjadřujeme k lidem. Nesměli bychom říci božská dobrota, božská schovývavost a tak dále. Musím se přiznat, že odjakživa připadalo mi zvláštním, když jsem slyšel modli se za mě. Připadalo mi vždy, jako by jeden vyzýval druhého. Uč se za mne, jdi za mne, nebo cvič za mne. Modlitba je zřejmě, jak pravil přítel Grolman, přípravou, cvičením učit se prosit a proto je na vůli každého, aby podle míry svých duševních schopností učinil se zdatným pro prosbu. Zikman pokračoval. Podle tohoto náhledu nejsou modlitební knihy nic jiného než formuláře, jak máme prosit, nikoliv se modlit. Ovšem přistupuje tu ta okolnost, že mezi miliony formulářů najde se sotva jeden k potřebě, jako bychom chtěli všechny prosebné žádosti poddaných králi již předem předepsat v nějaké knize. Z milionů napřed sestavených žádostí nehodila by se ani jedna pro nějaký zvláštní případ. Z toho vysvítá, že tak, jako se musíme naučit psát, abychom mohli sestavit pamětní list, musíme též naučit se modlitbě, abychom mohli prosit. V tomto smyslu každý přispěl trochou školní moudrosti, neboť člověku se velice líbí vysvětlovat slova a pojmy. Byli bychom v tom dlouho pokračovali, kdyby nás nebyl Zikman, který nerad se zabýval slovními hříčkami, přivedl na čtvrtý bod, na základ křesťanské církve. Vyjádřil se takto. Co dosud řekli přátelé, je dobré, avšak bez základu. Stavíme do větru a nevíme, zdali zítra nebudeme muset stavbu zbořit. Křesťanské náboženství začíná Adamem v ráji. Kdo odůvodní vhodně tento názor?
kdo dovede ospravedlnit tvrzení, že člověk má více úsudku a božského poznání, jedním slovem více dokonalosti v původním stavu, než ve stavu kultury a větších zkušeností? Na první otázku bylo hned plno odpovědí, protože Mesiáš byl již v ráji přislíben. Druhou otázku nechtěl nikdo zodpovědět, ačkoliv jsme dosud tolik slyšeli o výhodách onoho původního stavu. Rajnek řekl, nemohu si představit, že by přijaté nauky a dějiny všech národů a dob nevykonávaly příznivého vlivu na zdokonalení lidstva. Grolman, který jinak nejsnadněji zasahoval do takových různorodých myšlenek, prohlásil, že zde nenalézá žádné spojitosti. Pouze Lénert ujišťoval, že se mu zdá tento názor zcela přirozeným, protože již jako hoch byl tak chytrý jako nyní, kdy se mu v životě již častěji přihodilo, že syn poučoval otce. To vše nevzbudilo zájmu, ač to nebylo tak zcela nepřirozeným, a proto rozhodli jsme se poprosit pana Rickmana, aby ve zvláštní přednášce osvětlil nám tento předmět.